Zdravím vás lidi, jmenuji se Buk a vítejte u černého dílu Minecraftu. V dnešním díle se podložíme do světa plného magie, temnoty a různých čar a kouzel. Ano, mluvíme tady o enchantingu, který byl vlastně do Minecraftu přidán až v poslední verzi. Vlastně ještě to bylo na 1.9, ale to nebylo oficiální. Takže začneme tím, jak si vycraftit vlastně ten enchantment table, kterým vlastně všechno začíná. Takže vezmete obsidian, budete potřebovat 4 bloky. Nasázíte to takhle do takového, dalo by se říct, trojúhelníku. Potom budete potřebovat 2 diamanty, který dáte takhle z boku. A nakonec budete potřebovat ještě knížku, kterou nemám. A tu dáte úplně navrch. Já teď ji musím najít, tady je. A dáte ji úplně také nahoru. Vidíte, enchantment table. Takže máme vycraftíno. A takhle změníme ještě čas. A když ji položíme, jak vidíte, takhle z dálky je zavřená, přiblížíme se a už se kolem nás točí knížka. Takže vezmeme nějaké věci. Takhle. A jak vidíte, když to otevřete, tak tady máte vlastně ten políčko pro vkládání věcí. A tady se vám objevují všelaký ty enchanty. Enchantovat můžete vlastně jenom nástroje všechny, takhle tady ty základní, jako určitě ne všechny. Protože třeba taková motika nebo nůžky nejde očarovat a brnění může očarovat jakékoliv, může být i třeba z kůže. Takže jenom tyhle ty věci. A když tam dáte třeba kalhoty, tak vidíte, se vám tady objeví nějaký ty enchanty, já to mám v angličtině. Vy to nejspíš budete mít v tom druhém jazyce, já jsem si to přeložil. A tady máte čísla. To znamená, že vlastně enchant závisí celý na vašem levelu, který máte tady. Jak vidíte, mám level 500, tuto mapu dám do popisu videa, abyste si ji mohli stáhnout. A podle toho se tady odvíjí ty enchanty, protože pokud nemáte levely, nebudete moc ani enchantovat. Takže když tady to stojí 2, tak vám to sebere 2 levely. A samozřejmě taky tady ty levely záleží podle toho, kolik máte kolem tady těch bookshelf, to znamená knihovnic nebo knihoven, takhle, kolik máte okolo. A pokud budete takhle klikat pořád, budete vyndávat, zandávat, tak se vám budou ty enchanty různě měnit. Vlastně, když vezmete knihovny a dáte to takhle, musíte být jeden blok od toho, jinak to nebude fungovat, protože pokud to bude úplně u toho, tak se nebude nic dít. Takže dáte takhle jeden blok od toho. Když to postavíte trošku vejš, tak za chvíli uvidíte, jak tady nám lítají písmenka z těch knihoven. Nám to bere písmenka. Ten stůl. Vidíte, nám tady lítají spousta písmen. A když to klikneme, dáme tam zpátky kalhoty. Tak už tady nemáme 1, 2 a tak málo, ale už máme tady 17. Tady dokonce 32. 29. A začíte si takhle pohrát a budete mít vysoký levely. Záleží na počet knihoven, kolik máte okolo. Maximální enchantovací level je 50. A samozřejmě čím větší level, tak tím lepší enchant si na tu vaši věc dáte. Takže ještě jsem nějak jaksi nepřišel na to, jaký to má smysl tady ty věci. Protože zkoušel jsem najít nějaký systém, jestli stejný slova nějak nebo něco, ale pokaždý mi tu dal něco jiného, takže nevím. A na Wikipedii jsem se koukal, nebo na Minecraft Wiki, takhle. Jsem se díval a každá věc má nějaký procentuální šanci, že můžete být enchantováno víc, takže teď, když si vezmeme kalhoty, klikneme třeba, aby jsme šetřili, dáme jen 9. Vidíte, dal nám to Protection 2. To znamená, že máme na tom vlastně jeden enchant a když to dáme zpátky sem, tak už nám to nic nedá. U diamantových věcí je vyšší šance, že vám to dá třeba 2 nebo dokonce i 3 ty enchanty na jednou, za jednu cenu, že budete mít třeba 3 různý vylepšení na tom. Mně se podařilo maximálně 3, ale viděl jsem na obrázku, že i byl i 4 a 5, takže to jsem neskoušel. Můžeme zkusit znova, jestli se nám podaří náhodou tady něco nakliknout. Vidíte, tady máte Respiration 1, 2 a 2.
Taky záleží podle toho, jakou si dáte level, protože když si dáte třeba ty 26, tak víte, tady máte efektivitu 3. A zatímco když si třeba na lopatu dáte něco nižšího, 9, tak máte jenom jedničku, a znamená nám padla efektivita. A vlastně nemám tady všechny ty enchanty, co jsou. Já bych to tady musel vyklikávat. Ale jestli vám to pomůže, tak vám můžu poradit, jaký enchanty všechny existují. Takže na všelijaký zbraně, takovýhle, to je jedno, jestli diamantový nebo jakýkoliv, tak tady máte vlastně knockback. To znamená, že když s tím mečem, s tím enchantem bouchnete nějakýho moba, tak ho to odhodí dozadu, jako když jste sprintovali, nebo když budete sprintovat, tak ho to odhodí ještě dál od vás. Potom na zbraně jde ještě třeba enchant sharpness, to bude dávat všem mobům větší damage, poškození. Potom ještě můžete smite dát. Já zkusím, jestli se mi podaří nějak naklikat. Jo, ano, přesně to jsem myslel. Jak vidíte, tady máte smite. A to znamená, že všem skeletonům a zombíkům budete dávat větší damage. Pouze tady těm dvou. A zkusíme další. To máme tady ten knockback, to už tady jednou máme. Zase knockback. A zkusím najít ještě nějaký jiný enchanty, zase smite. Jsem se to možná měl připravit. A vidíte, tady jsem si dal za 4. A padly mi dva, zrovna enchanty. Jak vidíte, tady máte hnedka nahoře ten sharpness. Tak to znamená, že to poškozuje ty moby. A fire aspect, tak to netuším, co by to mohlo být. Ale asi něco, myslím, že to zapálí moba, že prostě když ho bouchnete, tak začne hořet. Jo, myslím, že to je určitě ono. A dává mu to damage půl srdíčka za vteřinu, když ho zapálíte. Prostě jako kdyby hořel na slunci, akorát dává mu to myslím menší. Takže půl srdíčka za vteřinu vám to dává, to je ten far aspekt. Takže máme ještě 300, tak je to dobrý. A přesně to jsem taky chtěl. Tady máte Bait of Anthropods. Je to vlastně předposlední, co se dá získat, takže tohleto je něco podobné jako smite, akorát, že to dává větší damage pouze pavoukům, potom těm jeskyním pavoukům a silverfish, co se spawnují vlastně ve strongholdech. Takže smite poškozuje víc skeletony a zombíky a Bane of Anthropods pouze pavouky a silverfish. A ještě máme poslední. Nevím, jestli se mi teda podaří ho nakliknout zrovna. Jmenuje se to looting, ten enchant, a znamená to, že budete vlastně dropovat z mobů víc surovin, takže třeba místo jednoho pírka vám můžou padnout třeba tři, podle toho, jaký máte vysoký level. Já si myslím, že to je docela dobrý. Takže určitě by to nebylo na škodu, když třeba pavouky zabijete kvůli těm očím. No, já si myslím, že nakonec nám to nepadne, my máme zase tmu. Já si myslím, že nám to nakonec nepadne. Takže přesuneme se k nástrojům. Nasazíme si tady všechny krumpáče, protože pro všechny tady ty tři vlastně je to stejný. Protože když si dáte tady tu vlastně krumpáč, tak vidíte, nenaskočí vám tabulka, nefunguje to. Takže pouze lopata, krumpáč, sekera. Takže první máme Unbreaking. To znamená, stej otevřu ještě Wikipedii, abych to přesněji řekl. Unbreaking znamená, že je nějaká šance, ne samozřejmě 100%, ale nějaká malá šance je, že když budete s tím kopat, takže vám to neubere poškození toho krumpáče, takže celkově, když to tak vezmete, tak to znamená, že bude se méně poškozovat ten váš krumpáč, nebo ta vaše věc. Já na svým single player ve svém světě jsem si to dal na ironovou lopatu a vydržela fakt hodně dlouho.
Takže to tady máme dál. Vidíte, zase mi padly dvě, jakoby dva enchanty. Máme tady efektivitu. To znamená, že budete rychlejší, nebo bude ten nástroj rychlejší, co se týče kopání, jakože budete rychleji kopat, já vám to můžu ukázat. Ale zrovna nemáme tady žádný jestli stony. Jo, máme, dobrý. Takže, jak vidíte, je to docela fakt rychlý. A právě mi tady vyskočil Avast. Docela jsem se lek. Zrovna teď při natáčení musí skákat Avast. No, nevadí. Takže to máte efektivitu, že máte rychlejší krumpáč nebo věci. Tak, co tady budeme mít dál? Efektivita znova. Unbreaking. Já doufám, že se mi podaří tam dát něco dobrýho. Ještě ty zbývající, co nám chybějí. Když tak napište do komentářů, jestli jste našli nějaký systém v tomhle. Protože jsem zkoušel různé věci. A pořád jsem to měl vždycky jiný, i když to jmenovalo podobně. Že stejné věci jsem tam nikdy nenašel. Tak, ale už by mohlo padlo něco jiného. Zase dvě. Takže asi to necháme a ještě padají kromě efektivity a unbreaking padá ještě enchant fortune. To znamená, že z bloků, který vykopete, tak vám padne víc věcí. Je to dobrý blok, mně se to teda dost líbí, protože třeba když kopete diamanty a máte ten fortune, ten enchant, takové místo jednoho dia dokážou padnout třeba 3 nebo 4, pokud máte vysoký level. Viděl jsem na videu, že prostě týpek měl asi 4. level nebo kolikátej. A prostě vypadlo mu vlastně z jednoho diamond ore třeba asi 4 nebo 5 těch diamantů, takže určitě se vyplatí. Já se tady furt snažím dostat něco, co by se nám hodilo, třeba ten fortune, bych vám to mohl ukázat. Ale vypadá to, že neúspěšně. Furt je unbreaking, protože má to malý procento, až to padne, protože to je dobrý enchant. Nevadí, ještě si musíme ušetřit nějaký bodíky na armor. A poslední, vlastně enchant na zbraně, nebo kecám na zbraně na nástroje, je Silk Touch. To znamená, že to, co vykopete, tak to vám i padne. Ještě se mi to nepodařilo dostat, ten Silk Touch, takže nevím, jak přesně to funguje. Jediný vím, že když vykopete s tím enchantem stone, tak vám nevypadne cobblestone, ale vypadne vám stone zpátky. Já bych ho chtěl zkusit, jenže zkoušel jsem to dlouho a fakt mi nepadnul. A fortune, takže to je vlastně, že nám padne víc věcí, takže můžeme zkusit, takže kde máme. A je to jednička, takže aspoň něco, takže něco by mělo padnout. Samozřejmě není 100% šance, že to padne, ale může to padnout, takže já se pokusím, jestli máme nějaký diamond ore. Tady máme gold, to nechci. Tak, buď to tady není, anebo jsem slepej. Když se to ukážeme na něčem jiným, protože mělo by to fungovat třeba i na redstone a podobně. Asi jsem fakt slepej. To mi potom napište do komentářů, jestli jste to tady někde našli. Takže já si dám gold, to by mělo, myslím, taky fungovat. Protože ten dia, to tady fakt nevidím. Nevadí, zkusíme to s goldem, s tím jsem to neskoušel. Takže, ale myslím, že to nebude ono, takže vím, že to funguje 100% na, a tady je. Ježiš, já jsem taky blbec. Takže položíme, zkusíme vykopat, máme fortune. Vidíte, z jednoho bloku nám padly dva diamanty a to se vyplatí. Takže zase dva, takže že by byla 100% šance, že to padne. Ne, vypadlo nám teď jenom jeden. Takže nějaká šance, že vypadne víc kusů. Takže vyplatí se to. Už asi, jo, myslím, že z věcí, které padají prostě jakoby takovýhle bloky, který musíte ještě jakoby upít v peci, tak to vám nepadne víckrát, takže padají vám i nějaký takovýhle věci, jako jsou dia. Takže to by bylo
tady těm nástrojům a podíváme se na nakonec na to brnění. Nám stačí tady ty tři. Takže už jak jste si všimli, tak už jsem měl ten protection na vlastně na nějakým svým. Ježíš, kam to zdávám, abych to dával na sebe, já jsem taky semhle jsem to chtěl dát. Takže tady máte fire protection, to znamená, že vás to ochrání proti ohni. Takže si můžete klidně plavat v lávě a nic vám to neudělá. Potom je ještě normální protection bez toho fire, odmyslete si to fire, jako kdyby tam bylo jenom protection. To znamená, myslím, že to přidává víc armoru, že víc vydrží. A potom je ještě blast protection, jako je fire, tak je blast protection. A to vás ochrání proti výbuchům, takže když za váma zasičí creeper, tak vám to neubere ani srdíčko, nic prostě, přežijete, nic se vám nestane. Samozřejmě krajina kolem vás a vaše stavba, pokud u ní bouchne, tak ta půjde do háje stejně. Takže, potom je ještě jeden enchant speciálně na boty. A zrovna padl ten protection, nevadí. Jmenuje se to Feather Falling. A vlastně, když to budete mít na botech, tak vám to dá menší fall damage. Takže když spadnete z velké výšky a budete mít na sobě boty, které budou mít tady ten Feather Falling, tak vám to méně ubere. Potom ještě jsem zapomněl, ještě je tady Projectile Protection. Ale to je pro všechny se dá, na všechny možný brnění. A to vám dá ochranu proti projektilům, to znamená projektily jediné, co jsou tady, jak jsou vlastně tady šípy, takže ochrání vás to proti šípama, ale takže když po vás bude střílet kostlivec, takže by vám to nemělo nic ubírat. A nakonec jsou tady ještě dva speciální pro helmu enchanty. První je Respiration. A to znamená, že budete mít víc vzduchu pod vodou, že víc vydržíte pod vodou. A druhý enchant je Aqua Affinity, taky pouze na helmu. A s tím budete kopat pod vodou rychleji. Protože určitě víte, že když kopete pod vodou, tak to trvá strašně dlouho. Takže s tímhle už bude konec. Takže můžu ještě zkusit, mám tady pár věcí, protection. Já bych hlavně chtěl zkusit, jestli padne ten Silk Touch. Furt tady zkouším, ale asi fakt nepadne. A asi odendám ty knihovny, aby nám to nežralo tolik věcí. A ještě jsem chtěl říct, že pokud chcete nějaký ty protection věci, pokud si dáte nějaký tady ty fire, ještě když se kouknete, takže takhle to docela i svítí. Já dám den. Můžete si všimnout, jak to jakoby problikává to brnění. A důležitý je, že pokud chcete, aby vám chránilo nějaký ten protection, tak vám bude chránit pouze jeden. Nejsem si jistý, jaké, jestli buď tady ten hlavní bude na chesce, anebo na helmě, nevím. Ale prostě nejde to udělat prostě tak, že byste si sem dali protection, sem na fire, sem na nějaké výbušniny a tak dále. Prostě bude fungovat pouze jenom jeden. Takže i když tady budete mít všechny druhy, tak vám stejně bude fungovat jenom jeden současně, takže nemá cenu si dělat různý všechny věci a potom to na sebe rychle naházet. Prostě funguje jenom jeden z tady těch věcí, co si na sebe dáte. Takže já jdu zkusit, ještě nepadne ten siltáč. Už máme málo bodíků, což mě štve. Měl jsem si najít mapu, kde jich bylo víc. Ale tak 500 pro testování stačí. Já to dám do popisu videa. A doběrem ještě nasázím nějaký takovýhle věci, abyste nemuseli stahovat too many items a mohli to rovnou zkusit. Takže máme poslední 12 bodů. Já to vyzkouším a to bude konec videa, protože asi se mi to nepodaří udělat. Takže posledních pár 9 bodů. Já doufám, že se vám tenhle tutoriál nebo taková procházka enchantem líbila. Když se můžete napsat do komentů, jestli jsem něco zapomněl, popřípadně udělal něco špatně.
nebo řekl nějakou falešnou informaci, což by se teda nemělo stát. No a když tak komentujte nějak všelijak, jestli se vám líbilo tenhle tutoriál. A tohle těch beden vám dám nějaký nástroje a samozřejmě reset do tady ten level, abyste měli zase 500. Takže uvidíme se příště. Čau.